Takže, vážení rodiče, paní učitelky a páni učitelé, přátelé naší školy, milí spolužáci, setkáváme se dnes, abychom se s touto školou rozloučili. Většinou svého dosavadního života jsme byli jejími žáky, ovlivňovala nás a neustále po nás něco chtěla. Abychom se něco naučili, něco napsali, něco přinesli, a tak jsme nadávali na ně obecně a naučili ho zvlášť. Pamatujeme si ještě pořád naše první školní dny, kdy jsme s vyjevenými očima hledali pro naši třídu a pro naši paní učitelku. Tehdy jsme ještě nevěděli, co nás čeká. Když se zeptáte lidí, co je škola naučila, většinou se dozvíte, že číst, psát a počítat. To hlavní, co nám škola dala, jsou však kamarádi, kterých jsme potkali právě teď. A zřejmě po nich nám bude nejvíce smutno. Můžeme a budeme se setkávat i dál. Jen možná zmizí to, co nás spojilo. Už nebudeme mít společného nepřítele, na kterého budeme společně nadávat. V náš první školní den jsme neviděli, co nás čeká. Nevíme to pořádně ani dnes. Téhle školy se teď definitivně zbavíme a konečně vypadneme. Tak, jak jsme si to malovali před pěkných pár let. Jenom nějak vidíme, že se nám vyplní nakonec nebude smutno. Je to jeden z těch kořínků, který jsme tady zapustili, a přitrhnout ho nebude nic snadného. Aby se nám odcházelo trochu lépe, oslavíme tento odchod společně s vámi. Především s vámi, naši milí rodiče, kteří jste byli svědky našeho prospívání i prospívání. Podepsali jste nám nazývka deníčku, no a pak i žákovských knížkách, deníčky a pochvaly. Ale také někdy poznámky a pětky. Děkujeme vám za ta léta, když jste se s námi učili písmenka, násobovku, americké státy i napoleonské války. I za ta léta naší pubertě, kdy se vám určitě chtělo dorazit s námi dveře, ale neudělali jste to. Děkujeme také našim paní učitelkám, pánům učitelům za znalosti, které nám přidali a za jejich velkou trpělivost, když nám to pokaždé nešlo podle jejich představ. Někteří byli přísní a tak to má asi být. Děkujeme i paní vychovatelkám za ta léta hraní ve školní družině. Děkujeme našim paním kuchařkám za to, jak nám dobře vařili, našim paním uklizečkám za to, jak za nás likvidovali ten nepořádek. Děkujeme všem. Škola a město Otrokovic se nás výrazně ovlivňuje. I když všichni z Otrokovic nejsme, teď
bychom rádi pozvali sem k nám pana starostu, aby nám řekl pár slov. Rodiče, prarodiče, absolventi základní školy, přátelé, kolegové, dovolte mi, abych v prvé řadě poděkoval, že se mě pozvali na tuto krásnou akci. Dostal jsem kytičku dokonce za to, že jste, pane starosto, přišel. Já jsem si bohužel nepřipravil kytku pro pana ředitele, že mě vůbec pozval. Takže já jenom velice stručně. Tato škola mi přirostla k srdci, protože v době, když jsem měl problémy, tak mě si přijala s otevřenou náručí a byl jsem tady rád a řeknu otevřeně, že jsem tady zažil nezapomenutelné zážitky, jak se svými kolegy, tak také se dětmi, které jsem učil. Takže teď bych se obrátil na vás, tak vy absolventi jste tady absolvovali 9 let a můžu vám říct, že jste chodili do jedné ze tří nejlepších základních škol v Drkovicích, takže jste si vybrali velice dobře. Přál bych vám, aby se vám dařilo i v dalším životě. Ono teďka trošku končí ten bezprostřední dohled do těch rodičů a byl bych rád, aby jim jste poděkovali, protože to s vámi neměli vždy lehké. Samozřejmě teď budu na vaší straně a vy s nimi taky ne. Nicméně teď bude období, kdy budete se rozhodovat pro další povolání a věřte tomu, že to je dost důležitá volba. Takže já vám přeju, ať máte šťastnou ruku, vyrodiče, ať máte pokud možno méně a méně problémů, ale moc si to nemalujte, no to tak nebude. Takže díky za pozvání ještě jednou a přeji vám všem hezké odpoledne. Dámy a pánové, vítám vás na tradičním setkání při ukončení školní docházky na základní škole Máneslova Drkovice, našich nejstarších, dnes ještě spolužáků, zítra už našich absolventů. Jednou za 4 roky pro mě vždy mělo toto shromáždění specifický charakter. Loučil jsem se se žáky, které jsem měl tu možnost a zároveň i čest učit. Dnes se navíc loučím se svou poslední třídou, a jak všichni kolegové vědí, člověk si pamatuje zejména tu první, kdy s kantořinou začínal, a pak tu poslední, kdy svoji práci končí. Dovolte mi, abych se s vámi podělil několik názorů. Končí se jedna z nejdůležitějších kapitol vašeho života, dětství. Zítra se stane vaše povinná školní docházka minulosti. Všichni víte, zda vaše výsledky odpovídají vašim předpokladům. Obávám se, pro mnoho z vás to neplatí. Máte určitě navíc. Rčení bez práce nejsou koláče, nebo že k úspěchu stačí 20% talentu a 80% práce, neuznáváte. Že v současnosti chcete okamžitý úspěch bez adekvátního úsilí. Ať jsem byl vášnivým podporovatelem zavádění výpočetní techniky do škol, tak se mi dnes zdá, že vaše výsledky, jak při srovnávacích testech nebo při přijímacích zkouškách, jdou spíše od 10 k 5 a přitom se požadavky neustále snižují. Fyzická kondice i rozvoj paměti jsou na tom obdobně. Někteří z vás bohužel dokážou prosedět u počítače více než 6 hodin denně. Čeká vás studium na středních školách a teprve časem poznáte a budete umět posoudit, případně ocenit, co jsme pro vás na naší škole udělali. Já jsem přesvědčený o tom, že jsme se snažili dát vám ty nejlepší základy, nejen v oblasti vzdělávání, ale taky při rozvoji vašich osobností. Říká se, že v průběhu jedné generace zanikne 20 až 30% profesí a stejné množství nových vznikne. Jak bude vypadat společnost, můžeme pouze spekulovat.
Určitě se však shodneme na tom, že se budete muset celý život vzdělávat, řešit neustále problémy a v neposlední řadě te budete muset uplatňovat jazykové dovednosti a týmovou spolupráci. Doufám, že nebude nikdo z vás patřit mezi více než pětinu žáků, kteří v průběhu prvního roku skončí se studiem a hlásí se znovu do prvního ročníku střední školy. Moc a moc vám přeji, abyste úspěšně překonali všechny úskaly středoškolského vzdělávání a našli uplatnění v praxi nebo při dalším studiu na vysokých školách. Patříte mezi lidi, kteří se narodili na přelomu tisíciletí s mobilem v kolébce, žijete v obrovském nadbytku materiální, ale také podnětové. Máte díky technice nebývalé možnosti poznávání, zdá se mi však, že vám schází blízký kontakt, vytrácejí se morální hodnoty, ochota přemýšlet, korigovat výsledky práce a především vůle tvrdě pracovat. Jste hol digitální generace se vším, co tím patří, a já pak se zazrazuji z vašeho pohledu mezi dinosaury a tím se mnohdy naše světy trošku míjeli. Děkuji všem učitelům, kteří se vás snažili co nejlépe připravit pro další život. Děkuji vašim rodičům za spolupráci se školou a přeji hodně trpělivosti a pevné nervy v nastávajícím období vašeho dospívání. O tom, že jim budete připravovat spoustu starostí a pořádně se při vaší další výchově zapotí, jsem hluboce přesvědčený. V životě bez žákovských knížek, bez předem stanovených jednoznačných pravidel, na vás čeká spousta úskalí. Nad nikým z vás, ani já, ani rodiče nelámou pomyslnou hůl a vyjadřují přesvědčení, že vše nakonec vládnete. Máte dobře našlápnuto, osud je ve vašich rukách. Děkuji i těm z vás, kteří reprezentovali školu, město v různých soutěžích, ať už vzdělávacího charakteru, olympiády, recitační soutěže, kulturní, animované filmy, sborový a solový zpěv. Máme tady mezi sebou Hoďáka, Dominika Gábora či Valerii Solařovou. Děkuji za upozornění Valentínu, já mi říkám Valčo, a takže jsem se dopustil tady tohoto faulu. Či sportovní, je mezi námi nejlepší sportovkyně školy Veronika Ištvánková nebo Pavel Balusek jako nejlepší sportovec. Výborní atleti, florbalisté, veslaři, fotbalisté. Mohl bych jmenovat řadu z vás, kteří se podíleli také na realizaci projektu. Milí deváťáci, přeji vám všem hodně úspěchů v dalším životě, hodně zdraví, největšího pokladu, který vám dala příroda. Rozvíjejte svůj talent ku prospěchu nejen vás, ale i celé společnosti. Využijte svého potenciálu a šancí, které vám v této nepřehledné době život a společenská situace nabízí. A pak buďte lidmi s velkým L, čestnými, nevždy tomu tak dosud bylo, tolerantními, pracovitými, ochotnými pomáhat druhým, schopnými učit se, pracovat na sobě a hledat své štěstí ve štěstí druhých. Na závěr si dovolím vám přečíst příběh, o něm jsem mnohokrát přemýšlel a nevím, zda je přijmete. Koresponduje však mými pocity při práci s mnoha dnešními žáky. Žába a štír. Sedí žába na okraji rybníka, když tu se k ní přišourá štír. Ahoj žábo. Byla bys tak hodná a přivezla mě na druhou stranu? Žába zauvažuje, přiměří si štíra pohledem a zakroutí hlavou. Co pak myslí, že jsem blázen? Vždyť si štír a štíři zabijí. Mě se ještě umírat nechce. Ale žábo, vždyť to není v mém zájmu tě zabít. Jak bych se dostal na druhou stranu? A já se tam opravdu potřebuji dostat. Prosím, svez mě. Žába měla dobré srdce, a tak podumá a říká, dobře, naskoč si. Štír si vylezl na žábiny záda, žába vlezla do vody, odrazila se od břehu a pomalými tempy se začala blížit k druhému břehu. Štír se kochal okolní krajinou. Když se dostali zhruba do poloviny, do štíra cosi bělo. Křečovitě vzepěl svůj malý ocásek s bocem na konci a vší silou podl žábu dozad.
Ta se mžiku začala topit, jak se začala rozlévat po jejím těle. S nádechem hrůzy a smíku stačila ještě před utrnutím vykřiknout. Vždyť si říká, že není v tém zájmu mě bodnout. Vždyť se teď také utopíš. Na to štír ještě mě se také utopil. Já vím, moc se omlouvám, ale jsem štír a štíři bodají. Nemohl jsem si pomoci, snažil jsem se, věřím. Stejně jako štír bude vždy štírem a žába žábou, tak každý z nás bude do smrti sám sebou. Každý jsme od přírody a výchovou dostali výbavu, kterou od puberty velmi málo změníme. Většina z nás se chová jako ten štír, který se snaží být někým, kým není. Nebo se chováme jako žába, která věří, že když se ostatní budou snažit, tak mohou být tím, kým nejsou. Bohužel lidská přirozenost funguje jinak. A je jen na vás, jestli budete štírem či žábou. Tak ještě jednou, hodně štěstí, snad si na nás někdy vzpomenete, a věřím, že s celou řadou z vás se setkáme při první možné příležitosti, a to při oslavách 80. výročí vaší alma mater. Tento rok odchází ze školy dvě třídy, A a B. Třída 9. A je poslední třídou na této škole, která byla vytvořena jako třída družství vyučování cizích jazyků. Je mezi nimi hodně sportovců. Volám žáky 9. A a jejich třídního učitele pana Stanislava Žiglera k mikrofonu. Pan starší Ler vám velmi rád představí své žáky. Já jenom lehce storyuju, poprosím, abyste se trošku posunuli víc za rané okno, ať potom někteří třeba nemohli, takže nemůžete tam dělat někoho mezi. A doufám, že stojíte podle abecedy. Tak, aby na všechny vyšlo a nebylo to, že stojí někde ten klavírem. No, já když jsem si chystal svoji řeč, tak jsem si první poznámku udělal vzít sebou hodně papíru, aby udělal jako srandu, kolik toho bude. Nakonec jsem vzal jenom tu řeč, jak jsem to dopsal a není toho málo, jo, ale nebojte, jenom o mě a o třídě obecně, jenom jeden a pak už to bude rychlejší. Takže ještě jednou dobrý den všem přítomným. No, víte, já jsem moc rád, že pro svůj start kariéry třídního učitele jsem byl nominován právě tady do této třídy, kde mi všichni pomáhali, drtivá většina mi pomáhala ještě víc a někteří mi pomáhali teda úplně maximálně s tím mým startem. Asi nikdy se nedovím, který můj strážní anděl tohle zařídil, ale jistě jsem si to zasloužil. Ano, jak jste si všimli, skromnost patřila vždycky k mým silným stránkám, ale nezapomenu však poděkovat i paní učitelce Dohnalové, která mi připravila tady ten výtečný materiál a pak už byla jenom radostný pracovat. No, jsem moc rád, že jsme dokráčeli až sem, ať už v jakémkoliv počtu, z jakýchkoliv podmínek. Někdy nás bylo dokonce i 32 žáků nebo žáky, nyní tu stojíme v počtu 28, s tím, že Terka Štěbrová zase někde sportuje, tudíž do devítky došlo celkem 29 žáků. Víte, dlouho jsem si rozmýšlel, jakou řeč vám tady radši přečtu, když dovolíte, nerad bych se zakoptával, když možná i to se stane. A už když jsem se tady na škole účastnil prvního rozloučení s deváťáky, musím zamávat, jinak ona nepřestane křičet, tak se nemluvte. Tak se mě shromažďovaly nápady,
které jsem si chtěl zapisovat, aby tato řeč byla ta nejlepší, protože mě zná, tak vždycky to musíte kdyby. No ale hodně jsem zapomínal a říkal jsem si, že to nevadí, že to zvládnu, že šikovný jsou dost. Asi tak šikovný, jako právě tady ta moje třída, která mi byla svěřena do péče. Právě se totiž díváte na spoustu úspěšných řešitelů školních, okresních, někdy i krajských kol olympiád a jiných soutěží všemožných školních předmětů, od angličtiny až po zeměpis. Takže neučím pěkné předměty, že? Co? To vyšlo dobře. No, čo ještě chvilku se bojí smát, nebo se nemyslíš. Zde bych rád poděkoval i svým kolegům, kteří věnovali své úsilí v práci s mojí třídou. A že to neměli pokaždé jednoduché. Jak ubýval čas a vaše děti roste do krásy a kluci do síly, stále více jsem si uvědomoval, jaké mám štěstí, že právě moje třída je tady tato. Samozřejmě jsme si prožili i krušné chvilky, které na veřejnost nepatří, převažují však ty hezké. Ty, na které budu snad nejenom já velmi rád vzpomínat. Měli jsme dva adaptační pobyty, jeden soukromý ve Štítné, odkud teda pocházím, a jeden za pomoci paní psycholožky z Vodničkové, za již péči taky děkujeme, tento tady v Otrokovicích na Sluníčku za účastí i vás rodičů. Projeli jsme kus Moravy po výletech či exkurzích od Zlozín přes Lázně a Papíny po Synách, Javoříčské jeskyně, historické centrum Olomouce, hutní průmysl v Dolních Vítkovicích, Lednicko-Maltický areál a mnoho dalších míst. Přebrali jsme té štafetu při pomoci a pořádání školních akcí, zvláště těch sportovních, když ve třídě máme tolik sportovců, jako třeba brankovových medailistů z fotbalového mistrovství České republiky. Pracovali na spoustě školních projektů, kdy jeden dostal celou třídu na dvě noci s programem do Jeseníku. Nejenom, že jsme se snažili alespoň něco vštípit já, těmto mladým nadějím, věřte, že oni mě toho také mnoho naučili. Aby ale neslízli chválu jenom oni, poděkování za jistou formu vzdělávání či přístupu patří i vám rodičům. Můj názor je takový, že výsledek žáka jde ruku v ruce s přístupem jeho rodičů ke škole. Je-li rodič nedůsledný, ale dabilý, je takový žák. Je-li ale rodič v škole nakloněn, chce s ní spolupracovat, zajímá se o žákovy radosti i strasti, žák přistupuje ke svým povinnostem stejně. A věřte, že jste mnohokrát potěšili mne samotného, několikrát i rozčílili, ale obě varianty nás všechny mohly posunout dál. Takže děkuji za spolupráci i vám. Myslím, že žáci mojí třídy měli ve škole spousty možností rozšířit své jinak nabité vědomosti a dovednosti, měli možnost setkat se s různými typy jak učitelů, tak spolužáků, aby se lépe adaptovali v životě, který je v dalších letech čeká. Dle mého jsme cíl dostat žáky na střední školy splnili. A co je tedy konkrétně čeká? Paleta je relativně široká od B po Ž. Takže pojďme na to. René Bernáčková, naše klavíristka se do svého koníčku, protože jsem každého dělat to, co jí baví, třeba mě, dostala do očekávání na konzervatoř do toho dítě. A že jí to hraní opravdu jde. Miroslav Zlatla, dobré myšleno, největší škrt ve třídě, možná jediný kluk, který se do výuky opravdu a svědomitě připravoval, bude prodávat své umění na Technickém liceu ve Zlíně. Vojtěch Brázdil, dalo by se říct takový živel ze žluta, který nepokazí žádnou legraci, kdy například vydržel v kostýmu bahňáka celé natáčení pořadu v Bludiště, posílí tady učenců na střední průmyslové škole Zlín v oboru elektro. Radim Hladík. Jak můžete sami vidět, díky veslování nejkrásný opálený a dále asi nejdost vážnější chlapec ze třídy si vybral ke své docházce
gymnázium TGM Zlín, kde se jistě nestratí. Adriana Hrubanová, nejsvéraznější osoba ve třídě, možná nejkontroverznější, bude chodit taktéž na gymnázium TGM. Snad její nadšení bránit kramu vydrží co nejdéle a co nejmenší půjmou na její ideále. Veronika Jitlánková, nejšetrnější členka naší třídy, kdy bez problému zastane všechny horší záležitosti, třeba letového ražení, a pak při sportu prohání kluky na hřišti, což dělá tak dobře, že jí to vyneslo titul sportovkyně školy pro tento rok. Do školy bude docházet nedaleko na gymnázium Otrokovice. Tak toho už dálky poznáte podle stylového účesu, který si nezničí ani při závodě na krátké vzdálenosti. Ve škole měl vždy tu nejskvělejší vlastnost. Kdybyste chtěli vědět jakou, no prostě ho vyklouzne. A klouzat se bude i ve sportovní třídě gymnázia TGM Zlín. Tak, já jsem někoho pustil papírům a teď to mám trochu ok. Alexandr Koranda. Pro mě opravdový opatrovník, sídle své cenné vlastnosti podal zápisový lístek na zdravotní školu ve Zlíně, obor ošetřovatel, a nebojte, do jeho péče bych se s klidem svěřil. Dominik Kouba. Začínající hudební hvězda Nikou. Již letos poukazoval, že život umělce je velice časově náročný a tak se docela často stávalo, že první hodiny po nočním dění prospal v posteli. Přesvědčí se o tom i na místním gymnáziu Otrkovicí. Patrik Nejčí. Tak Paťan, ten vás zachrání z hodicího domu. Své hrdinství si už teď trénuje zasvětí na nové dědině. Do školy se přihlásil na Centrum odborné přípravy technické Kroměříži, obor autotronik. Tak já jenom pokynule, jako mi naznačil, že jsem si to zapamatoval dobře. Dneska jsem s ním s tou zkratkou měl problém. Michála Kobešová, naše házenkářka, která svému koníčku obětuje vše, školu, zdraví, klidně, prostě všechno. Z ničeho si nenáme hlavu. Míša bude poprávně rád, že taky do Kroměříže, a to na sociální činnosti. Daniel Matáček, taková šikovná tichá voda, kdy během pár vteřin vám přinstaluje počítač a přidá úplně neškodný program na jeho samovolné vypínání. Sféru svého zájmu si vybral pečlivě, střední průmyslová škola Zlín, obor elektro. Vysportovaná mladá slečna, mistryně České republiky v házené roku 2014, jenž prodá své svaly na střední škole ochrany osoba majetku. Co má v naší třídě nejmíša? Pokukování po opačném pohlaví. Tomáš Mariátek. To je přesně ono. Ten z takového ticho šlápka se vyvinul v nejhlasitějšího a nejvyššího člena třídy. I proto jej před pozorností nemine, ten má rád. Bohužel učitelů jí byl on, ale i za to byl rád. Bude podporovat svého nejnižšího spolužáka Dana na elektrodovednostech na střední průmyslové škole ve Zlíně. Vojtěch Nájemník. V naší třídě má dvě nej a na obou si velmi zakládá. To první je nejstarší, to druhé pro něj poslední dobou to důležitější nejlínější. Snad je to napraví na střední průmyslové škole ve Zlíně obor strojírenství. Adéla Hostůčová. Taková tanečnice v poplacích s největší fantazií. Představte si, že ona by chtěla, abych tady o ní uvedl, že je z celé třídy nejhodnější. Všichni víme, že to já. Ne, vážně. Nemůžu Adéle odepřít, že mi byla za uplynulé 4 roky nápomocna ze všech nejvíce. V následujícím roce už bude chodit na gymnázium TGM.
Dominika, takový maskot nebo bavič třídy, který se svými hláškami staral o prolomení trapného ticha, snad ve všech možných školních chvílích. Věřím, že na gymnáziu Krotovice už pozná, kdy má raději mlčet a kdy může, jak on říká, zabít. Silvie Hrozíková. Naše Silvinka si vybrala obor přesně na míru. Je rozená organizátorka a ona by byla ráda i za vodní živel, ale to vodní můžeme klidně vynechat. Bude chodit na pedagogickou střední školu do Kroměříže, prostě budoucí paní učitelka. Zdeněk Skiba. Tak s tímto závodníkem byste se na kole měřil opravdu nechtěli. Navíc se Zdeněk řídí heslem mlčet i zlato, jelikož je nejméně mluvným uchem ve třídě. Jako mechanik se řizovat se přihlásil na polytechnickou střední školu do Zlína. Valentina Šelazová. Nejpovažovanější dáma třídy jako předsedkyně měla dosti náročné úkoly, hlavně při styčné komunikaci s vyučujícími. Valenčí snad nikdy nezmizel úsměv z tváře, což mi dodávalo příjemnou energii do práce. Příště bude předávat energii na gymnáziu od Krkovice. Zůstaneme. Jiří Sotolář, žák s nejstylovějším oblečením a nejkrásnějšíma ušima, který umí to, co nikdo jiný ani nechápe. Běžel po úplně rovném hřišti a přitom se sám zranil. Nechápu. Nejvíce nadaný člen třídy na přírodovědné obory si vybral obchodní akademii Zlín. Dominik Štěpánek. Náš Benjamínek, ke kterému jsme i tak dlouho přistupovali, se nám vytáhl a zmužnil v poslední době. Co ho dokáže rozhýbat, výkonu je výzva někoho či někoho překonat. Škola, která ho veme pod ochranná křídla, se jmenuje Arcibiskupské gymnázium v Kroměříži. Patrik Čiška. Nejvýznamnější kruh, co znám, a zároveň i největší sportovní talent, kterému jsem byl dosud nejblíže, lehce mě zklamal v učení, tak doufám, že snad neselže při sportu. Navštěvovat bude střední průmyslovou školu stavební. Tereza Štěprová, tak ta tady bohužel není, už jsem trošku avizoval, ale co jsem si nachystal, o ní řeknu, ona by byla určitě ráda. Rychlou bruslavska s rychlou pusou reaktivní nápady, které nevždy jsou i dobré. Na to, kolik času stráví u reprezentace, si drží i velmi dobrý prospěch a pokračovat bude na gymnáziu od Krokovice. A teď přítomným zase, Terezie Pečeřová. Největší čtenářka ve třídě, tak na tuto holku jsem velice hrdý, protože mi při každé rozepři se mnou připomíná, což jsem jí sám naučil, a to je bránit svůj názor. Škoda, že pan učitel má vždycky pravdu, že? No, možná i proto se přihlásila na pedagogickou střední školu v Kroměříži. Jiří Vodárek. Kluk s nejvyššími ambicemi a přitom pořád v pohodě. Má rád sport, tenis, ale florbal mu přiroste v srdci též, ruku v ruce s úspěchem školního týmu. Nakonec přijal nabídku gymnázia od Krkovice k pravidelné docházce. Adéla Modelová. Od 6. třídy jsem myslel, že bude modelka, ale budu se muset nechat překvapit. Jako s touto skvělou holkou nakonec dopadne a třeba se i kvůli ní podívám do její vesničky střediskové. S holkami bude po prázdninách šplhat na kopec na TGM-ku. Kromě běžec, ale taky ten, co měl vzorně vypracované všechny úkoly do angličtiny a dokonce se na zadání nových vždy těšil. Snad ho za touha nepřejde ani na technickém liceu na Sechošov. Můžu říct, nejmenší z kluků, nejmenší ze třídy mi neprošlo cenzurou,
Zajímavé u Filipa bylo vždy to, že když jsme se třeba na srazu počítali, jestli se nikdo nestradil, tak Filipa jste nikdy neviděli. Ale vždy jste ji velmi dobře slyšeli. Jistě se nestratí ani na arcibiskupském gymnáziu v Kroměříži. Jistě chápete, že pro mě je dost těžké se svými svěřenci loučit, když mi tolik přirostly v srdci, ale nic jiného nezbývá, než jim popřát mnoho zdaru. No a abyste sem třeba i rádi někdy vrátili podívat. Oficiálnostem taky patří následující kroky, tak já poprosím pana starostu o předání pamětních listů. Nevím, jestli budete chtít třeba i moji pomoc, nebo to zvládnete s asistentkami. Děkujeme panu starostovi a nyní bych požádal pana ředitele o předání pochval ředitele školy. Teda nezdržujeme. Myslím si, že si dovolím navrhnout v té druhé třídě, abychom tleskali až po představení všech těch žáků. Protože si myslím, že ten čas běží a tady také měl správně udělovat každou tu pochvalu zvlášť, ale já pro vás obecně jsem velice potěšený, že na návrh pana třídního učitele o projednání v pedagogické radě mohu udělit, jestli se nepletu, devíti žákům této třídy pochvaly ředitele školy, které se uvádějí na vysvědčení a duše za vynikající studijní výsledky sportovní reprezentace školy i
pomoct ve třídě, takže snad se spokojíme s takovým kratším týdením. Já to pak oběhnu asi. Jmenala. To nestihnu. René Bernardíkové, Vojtěchu Brázdilovi, já počkám, komu to bude dávat. Vojtěchu Brázdilovi za správu počítačových učeben a jejich rozvoj. Adriáně Dobanové za dlouhodobé výborné studijní výsledky. Veronice Jivánkové za nejsportovní reprezentaci školy, už přesně nevím, jak mám tu formulaci, tak jsem si ho nemusel vypsat novou. Mimochodem, Verča tady ještě dostane menší dárek. Alexandru Krandovi, tak tady za zprávu počítačových učeben a jejich rozvoj, a to těch počítačů máme ve škole spoustu. Adele Pospíškové za dlouhodobé výborné studijní výsledky a práci pro třídu, možná spíš pro třídní učitele, ale ono se to v tom schová. Sylvie Želříkové, chtěl jsem napsat prostě za to, že sem chodí, ale to nešlo, to není oficiální. Valentíně Solařové za dlouhodobé výborné studijní výsledky a Adele Bozanové za dlouhodobé výborné studijní výsledky. Samozřejmě možná by šlo ještě všechny pochválit za superové chování, ale to já beru jako samozřejmost, takže to jsem tam vůbec nedával. Takže já ještě skočím za Verčou. Předá pochvaly třídního učitele a knižní odměny a já si k tomu poprosím ještě dva pomocníky z 9. D, s ním už tomu nacvičené. Tak sem tam to pískne. Dobré, teď ne. Tak, krom pochval třídního učitele tady mám ještě knižní odměnu. Takže přestože René už dostala svůj pochvalu od pana ředitele, ode mě mám takovou menší polístku, nebo záplatu na tu polístku a to je knižní odměna. Tak, pochvala třídního učitele Miroslavu Blavlovi za dlouhodobé výkonné studijní výsledky. Bohužel to Míra nedotáhla na tu ředitelskou. A taktéž knižní odměna. Vojtěchu Brázdilovi taktéž náleží knižní odměna. Pochvalu mám pana ředitele. Radimu Hladíkovi za dlouhodobé výborné studijní výsledky plus knižní odměna. Adriana, pochvala. Venča taktéž pochvalu pana ředitele dostala knižní odměna. Kristofu Kašpánkovi vklad třídního učitele za spoření reprezentaci školy. Stašovi Pogratulu, ten už ještě co dostal. Dominiku Koubovi za reprezentaci školy. Patriku Kvěnčířovi za prvení stanici začení prospěchu. Patriku Čistu Vyňavi vzhledem pro příští devátáky. Michále Kubešové za pomoc při organizaci akcí školy. Danielu Matáčkovi za přínos pro třídu příštěru starého papíru. Díky němu jsme si mohli dovolit spoustu možností na výlete pod různým zástavy jinak a tak. A náleží mu ještě... Děkuju. Ještě má odměnu, protože on byl mezi těmi zběrači ze druhého stupně vysoko a má přednost tady to rozloučení s devátáky před tím rozloučením, kterým je, tak já si rád, že dám, že za to, že nám
tak ho uctíval. Se zběre do fondu dostat i nějaký dárek. Plus knižní odměny. Tu mám ruce malé vytavené. Michale Majzlíkové za pomoci organizaci akcí školy. Tomáši Majáskovi za dlouhodobé výkonné studijní výsledky. Vojtěchu Nájemníkovi pod přeorganizaci akcí školy. Adele Pospíškové knižní odměna náleží. Renčou rádi začali takovým úvodem. My vám dneska hrajeme, zpíváme dvě písničky, teďka bude ta první. Ta písnička se jmenuje Next to Me a je to takové, že vždycky někoho vedle sebe máme, kdo nám může pomoct. Jste nějaká mantika tady Renču, tak jenom, aby to tak do života. Dobrý den, dámy a pánové, tímto bych vás chci přivítat co 9. A na tomto rozloučení žák 9. ročníku. A nejprve začne 9. A se svými scénkami z výuky. Dobrý den. Tak já doufám, že vás to nebude nějak porušovat, že se nebudete na nás lovit. Doufám, že se to někteří učitelé poznají a že někteří rodičové poznají, jak zhruba mohla vypadat naše výuka. Ha ha ha.
Aby to mě počí. Posaďte se, dobrý den. Jsem přes SMB, MDK, Messi, Stopo, Natéka.
Jmenuje KVN SPZ AB2550, musí teďka na GO do ČSAO. OHC či OHV, či co má to DKV, potřebuje z NDR nová šoupátka. Jsem RNDR CSC z ČVUT v Praze 2, v ČSAO v Praze 3, já mám tlačinku. Je tam hrozně náročný dress code, takže doufám, že vám to nebude vadit. Dneska si zopakujeme jenom záchranné slovíčka. Takže co zavoláme, když se někdo topí? Auf Srdce zásky, ahoj, to je
nelíbilo se mi to. Znovu za dveře, zapakujte si to. Ale jak vidím, tak jsem si zapomněl kulomet. Kolego Blabláčku, skočte mi pro kulomet. Ale kolegy a paní Krpaškovou, dveře od ředitelny se otvírají blbě. Děkuji, pane řediteli, já bych si vám chtěl z celého srdce omluvit, že jsem přišel pozdě do hodiny, protože jsem zaspal. Pane Kouba, posaďte se. Ale kdybyste někam byl vlakem, koho bude zajímat, že jste zaspal? A Blabláček, tebe bych si poslal pro smrt, Blabláčku. Teď písemka, ovečky. No moc jste mě nepotěšili. Kolega Brázdil, nula ačko. Kolega Blabláček, také nula ačko. Kolegyně Vozárová, také nula ačko. Kde udělali soudruzi NR chybu? Vyměnit trenéra. Zdechni, potvoro. Znovu. Zdravíčko, Krasovice. Ale zase, dívají se na mě dvoje oči. Co děláš, šikovný žáček? Slečno Ištvánková, kolik je příklad 2 minus 2? 3, 0. Těsně vedle, co je větší, Čína nebo Vatikán? Napozuje se... Ale zase, proč bys pracoval? Proč bys dělal? Havaj spokojenost! Nastalo balonba, nastalo balonba.
to dystapům. Kde mám debatě se samým dobrou. Thank you.
Tohle mi někde zále. No a jak vidíte, vydržel jsem to i já, ani studíčka zatím, ale no to je ještě mladá.